byl mi jen tvůj mokasín. V konci léta lední chlásek hořký stín, v stopách tvých nočních ohňů modrý dým. Krajem léta a jen já stát zůstal jako v snách. Zbyl mi jen tvůj mokasín, fetiš bláznů, letních komet svět já vím. Dávno zhas, zbyl mi jen tvůj mokasín. Já tu váznu, i když z kraje odták tulák čas. Jen rukou mám, čas hvězdných loučí, s námi se loučí, už záší. Ani tmavýho léta mi do dlaní sléta, já stojím a nechci jít spát. Jen rukou mám nad žlutou trávu a dýmem dal zprávu, že končí. Kurva do prdele! Já píšu ti domů, že čekám dál. Tôi là phun, tôi nhà tôi ở cái đấu, đấu chéo này cùng tôi giật. Gặt hái rất nhiều là thành công ở thi đấu rất nhiều trận ở Việt Nam và giành được rất nhiều là kết quả tốt. Moc hulíš, Ajmile. Au. Díš. Hádu. Co? Já jsem něco viděl. Co jsi viděl? Takovou divnou věc. Hádu, já si nedělám prdel. Fakt by si mě měl napsat nějaký prášky, aspoň na spaní. Já mám strašný strach, že budu mít takový ty posttraumatický stavy, chápeš? Nedělej si ze mě srandu, Jajmele. Co jsi viděl? Takový vidění to bylo. Děž. Děžím. No, dobrý. Hele, tak tady máš jeho hypnol. Televizi říkali, že to je nebezpečný. Jsou televizáci, doktori? No to nejsou. No vidíš, já jo. Tak si vem jeden. A když by to nestačilo, tak si vem druhej. A vždycky pojádně zapít, jo? Neboj. Ty seš terapeut, ty že jsi terapeut, ty nejsi ani maskot, ty vole! Jak se mohl vidět, že si na ty joháči dá pět jumů a selžou mu ját já? Ty si je dává každej den si je dá! Mohl si ho zabít! Hele, Ádo, jdi dofouknout balony. A to není moje pjáce! No tak teď je! Ale zase se tak moc neděje, Jar byl, už je stabilizovaný, volali z nemocnice, že prej už zase vidíte. Jo. Já myslím, že si zase bude moc dávat ty svoje rumy za chvíli. No, jen aby. Už já jenom přemýšlím, s kým to v sobotu odehrajem. A Jardo, co ten prst, to už máš v pořádku, ne? Tohle myslíš? No co je s tebou? No, ještě to trošku tahá. Jak tahá, ty vole, hrát budeš sobotu, to je jasný jak facka. Není to jasný. No to teda já to ti říkám, vole. Nespěchej na mě, čověče. Jak nespěchej? To není všechno ten prst, to ještě furt srůstá, ty vole. A co máš ještě? Já o tom nechci mluvit. Co teda, tak se nestejď. Hemeroidy nebo? Hemeroidy by byly ještě zlatý. No ty vole, co je horší než hemeroidy, ty vole. Já mám normálně deprese. Co? Deprese. No deprese, to už je dneska nemoc. Já ti na to něco napíšu. Zales. Já se ráno probudím a deprese. Já jdu do práce a deprese. Já jdu z práce. A deprese? Když jdu z práce, tak nemám. To je zajímavý. Jenom v úterý, když vyzvedávám kluka ze školky, to mám. A co večer? Na večer se mě vůbec neptej, nebo tě zbiju. To já se z toho posadu, ty vole. Jeden má deprese, vole. Druhej oslepne, protože mu klubový veterinář předepíše nějaký léky a ona to vypije litr rumu, ty vole. Ale už vidí, tak může v sobotu hrát, když vidí, ne? Vole, zbláznil ses, ty vole. Co budeme v sobotu dělat, nás je dohromady, to ani ne 10. Ale no, tak budeme skautovat. To už tady bylo taky. No,
No třeba takový Real Madrid má všude po světě na 200 scoutů. Všude, v Americe, v Africe, v Ázii, všude. I tady? To víš, že jo. Třeba takový nějaký scout uvidí nějakého malého černouška tamhle z Zimbabwe, jak šikovně čutne do kokosu. Rozumíš? No tak ho hnedka sebere, odveze na San Bernabeu a udělá z něho dalšího Ronaldinha. Ronaldinho hraje v tom Barceloně. To je pravda, Ronaldinho je v Barceloně. Myslím, že to splet, to byl Rubinho. Rubinho! To je ten mladý nové. Ale co ten Rivaldo, co s tím je? To je staré. Ten hraje Panathinaikos. Není. Šel za prachama, ale jinam. Olympiakos. Přesně. Jo. A ten je Romário. Romário. Romário je zpátky v Brazílii. Teď se zpátky. Jo. No, byl šikovnej. Ale kde hraje ten? Ronaldo. Ronaldo už nikde nehraje, protože je tlusté. Jo, tenhle. No ten je jako prase, ty vole. Jako ty, Jajdo. Ne, já to jdu dofouknout. Rozumíš, jo? Já myslím, že bychom měli udělat takový mini-scouting, rozumíš, jo? Jakože se zeptáme u příbuzenstva, jo? Já se příbuzných ptát nebudu, já z nich mám deprese. No tak v práci, no. Hele, já vyhlašuju na středu mimořádnou schůzi, jo? Jo. A každý z nás přivede aspoň jednoho novýho hráče. Jo? I já. Ty hlavně. Týden. Chào anh, thấy nói bảo câu lạc bộ của anh đang cần tuyển một cầu thủ bóng đá. Thế tôi mang chiếc áo đấu này của tôi tên là Full. Tôi mới ở Việt Nam đến, tôi muốn gia nhập bóng. Ke svýmu stánku, soudru. Thi đấu cùng My žádný dresy nepotřebujeme. My jsme rádi, že máme na venkovní sadu, člověče. Nazdar. Tomu ty anh mà. No, nazdar. Na stranou. Nazdar. Václave! Jo, tady seš. Já potřebuji se omluvit, Václave. Podívej se. Kam? Ty boky. To pozadí. Je to důležitý. Tak spust? No, volal mi Hradecký ze Skromníže. Oni to by rádi letos postoupili do kraje. No to my snad taky ne. No tak, Václave, buď realista. Sotva se scházíme, věkový průměr je 36. Oni by mě chtěli na přestup, Václave. Cože? No, že bych si na starý kolena zahral ve třídu kraje. No to si snad děláš srandu, ne? Ne, to bych myslel vážně. Čověče, teď ty jsi duch tohohle týmu. Ty jsi jedinej, který tady má u těch kluků autoritu. A to mi říkáš teď, když jsem tě udělal trenérem, jo? A teď zrovna, když máme takovouhle marotku. No to mě neser, Jirko. Teď ty jsi jedinej, který tady běhá při zápase. A trenér. Kapitán. A kapitán. A nějaká zodpovědnost, to ti nic neříká, ale jo? Ale jo, jako já jsem hrozně jako šťastný, že jsem trenér, ale já už jsem skoro si ani nepřipustil, že bych ten kraj někdy v životě hrál. Teď si to VMB třída, Václave, tak přece mi v tom nebudeš bránit. No to teda budu. Kdyby dali 20, tak budu. No on Hradecký říkal, že oni mají letos na přestupy 80. I kdyby dali 80, tak tě prostě nepustím. Podívej se, jak je tady krásně. Na přes rok zatravníme brankoviště. Oni, představ si, ve Skromníži mají úplně nový trávník. No, trenéra mají, ten má na druhou třídu. Skromníž, no. Víš co? No. Jde do prdele ze Skromníží. No. Čau, mě se. Nazdar. Kde máte zdravotníka? Ten kretér mi nesmí přes prach. Zranil mi pracovní sílu. Se na mě podívejte, jak vypadám. Jsem já nějaká lopata, nebo co? Dej nám dvě piva, jo. Podívej, Jirko. My jsme teďka ve fázi určitý transformace. To vím. Rozumíš? A seženeme nějaký nový tváře a třeba postoupíme a ten kraj si zahraješ u nás. Tak dobře, Václave, já ještě chvíli počkám. Ale jestli zlanaříš nějaký kopyto, tak to ti teď tedy říkám, že do té Skromníže prostě odejdu.
Tak, tady je to. Tak nám jde aspoň tácky, ne? Sám si tácek. Na hovado. Ve skromí, že mají novou hospodu. Dělá tam taková milá, sympatická, taková kyprá číšnice. Je hrozně milá. Vypadá trochu jako moje žena. Ale je teda blondětá, jak ta Brožová, ta Kateřina. Matejkovi podobná na ně. Hej, abadabadam, tady popopopom. Ča, ča, ča. Hele, tak jsem slyšel, jak si léčil Jarvila holoubku, Ádo. Dobrý, pane Kjob. Těbu, pojď sem. Já ti něco povím, jo. Kdybych já se o tenhle autobus staral stejně, jako ty se staráš o naše playeři, jo, tak ti garantuju, že nikam nedojedete. Jasný, jo? No hele, nechod nikam. Když si vzpomenu, jak tady Vorel dělal ten svůj scouting, jo? To byla strašná sranda, hele. Oni tady obráželi všechny hospody ve okolí a brali úplně všechno, co mělo ruce a nohy. Všechno. No. A podle toho to taky vypadá. Ty jsi jaký keten, jo. Co říkáš? Našli někoho. No jo, našli. Toho. Jardu Kužela. On chlastal v kostomu a tady v hospodě a tři přestupní lístky jim podepsal, až oni mu slíbili, že za něj zatáhnou sekiru, víš? Ha, scouting. Naschle, pane Kjob. Nazdaj. Ahoj, Luboši. Pojď sem, ty kreténe, pojď sem. Podívej se na mě. No podívej se na mě. Jsem já nějaká lopata? Všecko je to kvůli tobě, všecko. Mě to mězí. Mězí, no fakt. Luboši, můžu mít na tebe pěstbu? Co? Jakou? Cože? Jseš normální? To je jako, že bych posluhoval každý hovado, který mi vleze do putiky. Hele, Ádo, já nejsem žádný scout. Můžu tady nechat aspoň nábojový lístky? A že bych je tady jako roznášel, ne? No, ono nestačí, že tady nosím pivo, já ještě budu roznášet lístky. Promiň. Hele, víš co, prosím tě, seber si to a vypadni s tím. Můžeš tady aspoň zeptat kluků? Prosím. Tak, ale jenom na chvilku. Dík. Ahoj, kluci. Kdo z vás umí dělat fotbal? Hajdá Juku na hoju. Kdo hraje závodně? Máš jaký stěčku? Mám. Kde? Rusice B. Tak dej tu Juku zase dolů. Ahoj, Luboši. Jdi do háje, Ádo. Kdo si dá pivo, kucí? No, je jiný nábor. Maxi! Necháš toho? Ještě jednou si to zkus, Maxi. Druhá část dnešní schůze. Dvojtečka. Nábor nových hráčů. Ádo, dojdi pro prvního. To je moje akvizice, jo? Kluk z vedlejší dílny. Nazdar, chlapi. Nazdar. Čau. Sanitka. Nazdar, můj Míre. Ahoj. Ahoj, ahoj. To je dobý. Ahoj. Tak se posaď, můj Míre. No. Podívej se, ty víš, jak ta situace... Hele, já vám to řeknu takhle, chlapi. Já hraju jenom libero. Už od žáků hraju jenom libero. Nic jiného neumím, ani to hrát nechci. Jo? Takže jestli hrajete na čtyři obránce v řadě, tak to mě teda vůbec nevyhovuje, to se mnou rovnou nepočítejte. Hrajeme na čtyři obránce v řadě? No, nevím, asi jo, ne? Hele, já se učil na liberu od Franty Kolomazníka v Jupaničích, jo? To byla tenkrát divize. Takhle jednou hráli a tak na něj koukám a on si strká špendlíky do trenek. A říkám, pane Kolomazník, proč vy si strkáte ty špendlíky do těch trenírek? A on říká, sleduj, kamaráde. Tak já se koukal při zápase, jo? A kope se roh proti nám, jo? A on stojí a těsně předtím, než protihráč vyskočil na hlavičku, tak on vytáhl ten špendlík a vrazil mu ho přímo do slabin. Ten se skácel, tyjo. A Kolomazník už si zpracovává balon na prsu a už to mastí na bránu. To byl frajer. Pak mi říká po zápase, slabiny nebo podpaží, to je tutovka. Jo?
To byla nejlepší rada, kterou jsem v životě mohl dostat. Rozumíš? Slabiny nebo podpaží. Hele, Mojmire. No? No tak my ti děkujeme, jo, no. A my ti zavoláme. Já ti zavolám, jo. Tak jo, tak díky. Aha. Tak slabiny nebo podpaží, pamatuj si to. Ahoj. Ahoj, ahoj. A jedině Libero, je to jasný. Jedině Libero, přesto nejde vlak. Jo. Jo. No, Libero. Tak a koho máš ty? Tohle to je syn mojí sestřenice z Ulehle. Byl by ochoten pro nás hrát, ale má jednu podmínku. Jakou? No, chce, aby vždycky před každým zápasem hrála hudba, kterou si sám vybere. No. A jakou hudbu máš rád, chlapče? Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. No, tak my ti děkujeme, my si to ještě jednou poslechneme a teda my ti dáme nějak vědět. Jo. Je ne při ját. Ty si přived někoho. Kolik je? No. No už by tu měl být. Dresy nepotřebujeme. Ale ne, Václave, já jsem se ho ptal, jestli umí hrát fotbal. Fotbal. OK. Ne, hokej, fotbal. OK, jakože dobrý, jako dobrý. A tak jsem se ho zeptal, jestli není momentálně někde registrovaný. On momentálně, že ne. Tak jsem se ho zeptal, jestli by nechtěl hrát za nás. Za nás. Slaboj, houslí. Slaboj, houslí. Kvůli tomu sem fujt chodí. Myslíš, že on fujt chodí. Slaboj. Houslice. Houslice. Myslíš, že on by uměl hrát fotbal? Já nevím, no. Vyznavskou kopanou nemá moc mapovanou. Fotbal. Jo, no tak dobře, no. Fotku! Registračku. Registračku. Fotku, abys nehrál na černo, černý. Tady. Ty máš. Jo. Jo, fotka je hezká. Sluší teda. Pěkně je to. Dobrý, tak... Dobrý, no, tak dobrý, tak... Slavoj! Slavoj, houslice. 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 Máš zašený očima, víc než jsem ještě to vyslal. Tě to tady rozmlať, ty. Zraníš, ty. Čau. Ahoj. No, koukám, doudle by dali týmci minulý týden čtyřku. Tak je co. No, milostnili toho kaderkou, to je vola, tak to je magor, ten tam byl líta, tak to nechci vědět dneska. Jak to vypadá s tebou? Slyšíš mě? Co? Jak to vypadá s tebou? Co? No, s těma tvojima depresema. No, ne, mě spíš zajímá, když se nejsi mluvat a budeš hrát normálně. Co to je? Prášky. Po jaký prášky? Od doktorky. Ty jsi dostal od doktorky práš? Předepsaný. Tady máme tribunu a tady jsou všetky vzadu, tam se přeleštějí. Václave, nehoď ho tam, nic kupovat nebudeme, vyhoď ho, ty vole, stejně nemáme peníze. On nic neprodává. Tam něco nežebere, vyhoď ho. On nic neprodává, to je váš novej spoluhráč. Fundindung se jmenuje, chlapci. Ty si tím jste, hej? To víš, že jo, já jsem mu byl včera pro registračku, tady to má napsaný Fundindung. Ale zpochybňuji, že se jmenuje Dindung a jsi si jistý tím, že je to fotbalista, je to nějaký Vietnamec z Tržnice. Podívej, fotbal je světový fenomén, tak se hraje i ve Vietnamu, ne?
Václave, my jsme se domluvili, že potřebujeme nějakou posilu, nějakou kvalitu, rozumíš? Ty přivedeš Vietnamce, ty vole. Hele, my potřebujeme doplnit kádr. Nech nám čas, Jirko. Kdybys viděl na tom náboru, co tam bylo za zjevy, to tenhle ten Jung-Jung, to je ještě nejlepší vůbec. No tak zatím bude jenom na lavičce a pak se uvidí, ale já jdu lajnovat. No už to vidím, hele, jak ty kluci na něj budou volat na tom hřiště, jako... Fundindungu, centruj, fundindung, je volnej, fundindungu, prostrč, fun. Máchni je to na fundindunga. Mohl by si už přestat, ty vole. Nebo ty lidi jako fundindung, fun. Hlubu, ty vole. Jeden je magor, vole, druhej osleprve, protože mu větvička dá nějaký jedy. Hele, teď ještě budem hrát s Vietnamcem. Já ti něco řeknu, já už tohle cirkusu se účastně nebudu, to je naposled dneska. Já to ty skromní, že podepíšu. Jirko. Jo, to podepíšu. To je jaká blbost, ty vole. Přesně! Opa to! A pěč ti, ale pěč! No to je konec. Tak vemu to, vemu to! Bez faulu! A Jirko sám! Jeden! A Jirka, Jirka, ne! Ale nenechte je hrát! To snad není pravda tohle. Já myslím, že to nevedle. A tohle, Kájo, musíš mít tyhle balóny. Co tam děláš? Václave, jak to hraje? Ale prohráváme 0-2, pane Baví. Ale toho psa si hlídejte. Já mi tady po hřišti. Nikomu nic nedělá, to je hodnej pes. Jo, hodně. Vymýšlí zase. Taká offside. Offside! Ne. Co je? Ty vole, nejde to. Co nejde? Nejde to, ty vole. Co nejde? Běž tam, co je? Ne, to nemáme na střídání. Běž, ale ty běž, ty běž, to prdele. Co, ty jsi to popříkl? Ne, to má, ne to potřebuje. Ty vole, on ti ví, já nemůžu, kluci. No, zatím vidí. Co je? Nemůže, to musíme střídat. Tak tam dej funa. Ale počkej, nikoho nemáme. Dej tam funa, řekni mu. Tak už nikdo nebude. Půj to funa, co ty vole, dělej. Co tady děláte, to neumíte střídat nebo co? Tak to zaři. Cigáro si dám. Jaký máš číslo? Čekej. Slyšíte, pane rozhodčí, střídáme, jo? Tak. Hele. Útok a góly. Góly, jo? Máme modrý. Góly. Jdeš do něj. Chelsea, makej. Jo, to běží, jo. Půjdeš na forwarda. Půjdeš dopředu, jo? Pozor na offside. Půjde góly. Góly. Nízko těžiště, ty vole. Má úplně jiný pohyb než ty naši kucí. A co kecáš, ty vole, zase tak dobrej není. Ale je dobrej, šikovné. Není zase tak dobrej. Jeden! Udělaj to, kudu! Takže jste vyhráli. Jak si to dělal s těma nohama? Hele, kde jsi ho našel? Kostoblatech má kámek na návsi. A pojďte všichni. Já jsem muzikant a pítal. Zadal jsem si jeho jméno do Google. Podívej. Stolikolik zápasů za HP Hanoi. Potom přestup do Hanghoa a před posledními lety skončil s aktivní kariérou. Václave, a na
tu skromníš, ty vole, na tu já sedu, vole. Protože tady spůneme předem, kde budem chtít. Dobře, to je slovo, chlapa. Muzikant a přichází k vám v české země. My jsme muzikanti, přicházíme k vám. Teďka? No. No, teďka jo. A tu máš drobný. Co? Drobný? Drobný. Tady. Tady si tohle všecko. Jem si to všecko. Tak. Když vyhraju, tak ti vrátím pouze tvůj základní vklad. To je mi jasný, ty vole. Jo. Čau. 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 No sláva, to je dost, že jdeš. Hned se chyť práce. Pojď, pojď, pojď. No šup, šup, šup. Já si jdu užívat podnikatelský výhod. Asi plný, ne? Ahoj. Ahoj. Ahoj, to v synko běhá. Ať mě na to. Ty krávo, už zase.